A s vedením kloubem, jo? To je přesně ono. A tentokrát už ta rychlost je taková raz, dva, raz, dva, raz, dva, míra, dva. A jdeme, pojď jeden za druhým. Dívej se, dopředu kam vyrážíš, paže jsou běžecky a jdeš. No jo, fotbalista bez zamčených, to je zavázaný. Pasgang. Pasgang začátku se chytnul. Jdeme, pojďte. Jeden za druhým, Tonda, pojďte dál, Kaři. Míro, paže musí křížem, vždycky křížem. Tak, dotáhni to, přes patu nahoru.